Baník je pátý, vlastně malinká ztráta na čtvrté Slovácko, tak už je zase líp před repre pauzou? Tak ono vždycky líp, než hrajeme doma potom. No. Když potom to vždycky doma přijde. A jak to ale? Protože je vlastně, podle mě, pro mě je to nepochopitelné, že Baník 7 nebo 8 utkání doma nevyhrál. Naposled vlastně v září. Naposled v září, minulý rok, jo, se bavím. Ano. To trošku odlehču, ne, tak je to zvláštní, protože Baník byl vždycky silný doma, vždycky se tam všem těžko hrálo, vynikající fanoušci, ale prostě přijde mi to tak, ty poslední utkání, které jsem viděl doma, tak prostě jsou pod tlakem a jak jsou pod tlakem, tak jim to nejde. Nejsou tolik zkušení, to je třeba říct, že tam chybí taková ta zkušenost na hřišti, protože jsou to vesměs mladí hráči. A potom, když přijedou ven, nemusí hrát do plných, tak prostě venku se sbírají body. Ale já doufám, že po repre pauze, myslím, že hrajeme s Teplicem a že to protrhneme, jinak už nevím potom. Jinak zažádáme možná, aby jsme hráli všechny utkání venku. No. Nevím, jestli to jde. Zkusíme to. Mimochodem Vláďa tady minule nakousl, že všichni pořád skloní jméno Pavel Hapal, ale že problém by mohl být nad ním. No tak se tě ptám, Luděk Mikloško, nebo Michal Bělák, nebo dokonce majitel Václav Brabec, koho tím Vláďa mohl myslet? Tak můžeme se ho zeptat, já jsem tu informaci samozřejmě nějak mi přistála a tak samozřejmě je to o tom celém vedení, ale myslím si, že to, že potom i Luděk Mikloško někde vlastně byl překvapen, že fanoušci skandovali Hapal ven, tak když 7x doma nevyhraješ v Ostravě, tak si myslím, že to je úplně normální. Jak když se vrátím zpátky, dělal jsem 2 roky sportovního ředitele, a za ty 2 roky jsme neopustili první pětku, vždycky jsme skončili v té finálové skupině a stačilo, abys nevyhrál doma jeden zápas, tak už byl tlak, takže to je úplně normální. Takže já by dneska v pozici sportovního ředitele nebo vedení a nemáš ty výsledky doma, tak je normální, že jsi pod tlakem a je třeba to řešit. Nevím, co myslel konkrétně Šmíca, ale je to o celém vedení, není to jenom o trenérovi, je tam sportovní ředitel, výkonný ředitel, majitel. A já si myslím, že to určitě řeší a uvidíme, co bude potom dál. Samozřejmě tím, že vyhraješ vždycky venku, tak ty fanoušky uklidníš, máš týden klid a podle mě potom se třepeš, když hraješ doma a víš, že prostě musíš vyhrát, i to zase nezvládneš. No. Koho jsi myslel teda? Já jsem myslel to vejš. Ani ne Luďka Mikloška, já jsem myslel vejš, protože ty Michal Bělák? Ty trenéři. Václav Brabec. Potom už nikdy není. Pak ještě dozorčí rada, tam jsem i já. Tak jestli už těžko říct, jo. Těžko říct. Ne, tak jo. Ty trenéři se mění, jako jo. To není jenom o Luďkovi Mikloškovi, ale ty trenéři se mění často, takže úplně nejvíc jsem myslel, že tam asi musí být Svěca jako by byl to. Svěca by byl dobré, víš, jako kdyby nedělal moderátora, on by byl dobré ten vyslýchač na těch policajtech. Hele, bych chtěl jména, on by byl dobré Estebák. To je strašný. Dan Křetinský taky dlouho jako neudělal Spartě titul, čekali na toho, až jim přišel jako Priske, který jako už je mi to jasně, jak myslí majitele. Myslel jsem majitele, ani ne Luďka Mikloška, ten tam je taky asi rok a půl. A ještě Michal Bělák je výkonný ředitel, to taky je potřeba říct. Tak je to o tom celém vedení, tak já to udělám Šmíco, tak já svolám nějakou tu radu. My to všechno probereme. A pozvěte Šmíce. Takhle, a bude se to jmenovat, jak to Šmíca myslel. Ne, protože jako někdo říká, že nejhorší je, když máš majitele fanouška. Jako, no. Že to je prý nejhorší. Jo, rozumím. Já, to máte teďka na Slavii, ne? Teď to máme, ano. Ale ano. Ne, já doufám, že to nechá, jako to nebude zasahovat do toho týmu, že to nechá na těch odbornících, co tam jsou, jako, že to nechá sportovním úseku, že bude se starat o všechno samozřejmě, ale nebude zasahovat do těch sportovních věcí. Dobře, Honza, ale dobře, zasmečoval. Ano, Honzo, tak tvůj pohled na Baník, mi řekni teda. Tak Marek to řekl všechno jasně. Samozřejmě v takovou fanouškovskou základnu, jakou má Baník a nevyhrává zápasy doma, tak ty hráči jsou určitě pod tím tlakem, ale zase na druhou stranu je dobrý, že dokážou ty zápasy zvládat venku, no, kde, jak už říkal, je větší prostor a dokážou to zvládnout. No. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.